Nehynoucí slávu impériu, já jsem admirál Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho dokumentárního pořadu o dobývání předaleké galaxie. Minule jsme teda přidobili Balmoru, Bys a možná ještě něco, nevím co, upřímně už. Bylo toho hodně, takže hodně jsme i bránili, to je pravda. A teďkon teda se ukneme zase na nějaký ty obranné pozice. A já uzočím tady asi na Komenor. To bude asi nejlepší hned zaútočit zase. Hodíme sem do hyperprostoru malou lodičku. A hned zaútočíme na další jejich planetu. Oni než se stihnou zpamatovat. Za první na Balmoru nemají odkud zaútočit. Corellia je moje. Takže to bude úplně v pohodě. Takže Corellia je v mých rukách, což znamená, že vlastně ty nejdůležitější světy jádra už mám pod svým palcem. Velkoadmirál Lur Rohlík si vede velmi dobře. Ani jsem si nevšiml, jestli jsou tady nějaký Golany, ale pravděpodobně jo, řekl bych aspoň jedničky, dvě, že tady budou. Největší nepřítel, proti kterému budeme stát, je koreliánský křižník, koreliánská korveta, spíše než křižník. Tak, kupneme si teda na to rozestavení, tady je Golan jednička, tady je Golan jednička, tady je nic a ten je, teda tady je ta koreliánská, fajn. Takže jim sem naházíme pár věcí, aby se měli nad čím zamyslet. Chlapci a děvčata z Nové republiky. Hodíme jim sem i těchhle pár malých křižníčků na stíhačky. A hodíme sem jednu velkou kapitálku. A jedeme na to. Tak. Hned začne peklo. Šups. Velkou kapitálku pošleme teda proti Golanovi. Bombardérů pár jsme taky získali díky tomu, jak to pošleme taky proti Golanu. Zautočíme s kapitálkou teda na velkou stíhačku. Stíhačky nechám, ať si hledají svůj cíl. Tak, zautočte teda na tohle. Tak, jejich tahleta vesmírná stanice to má za sebou. Ani to nebolelo, takže šup na Golan. Ano, správně. A kde je ten koreliánský křižník? Ten si to inteligentně zamířil přesně do prostřed. Tak, stahuju se do hyperprostoru. Ty brdě lodičko, ty to ale vydrž. Vydrž to těch 6 vteřin. A schovej se tady za velký chlapce. Tak, X-Wingy se dostali do hyperprostoru, což mě je úplně šumix. Hlavně, že my jsme získali, co jsme získat chtěli. Odsud máme cestu na Kašík, super. Což je super, Kašík se hodí. A já tady nemám absolutně žádný pozemní jednotky. Což je teda dost blbý, když si dobývat Kurník. Chlapci, nezlobte mě. Takhle. A třeba tady ty borle a teda další jednotky. Fajn. Tady se teda kupí velká armáda. Naštěstí se přeskupila a odešla jinam. Asi mají chlapci trošku problém s dobýváním tamhletý tý planety. Jako z tamhletoho sektoru. Já přemýšlím nad rozdělením téhle skupiny na dvě, že jeden by šel na Teleflago a další na Duro. Což by bylo asi i nejinteligentnější. Já si uknu, jak jsem na tom tady s obranou. Na Balmoře nic moc. Takže jsem tam hned nechal stavět další věci. Tady už mám postavený, respektive další se staví. Necháme postavit dalších pár šafů. Juknu se teda na to, co bych tady odsud mohl přesměrovat. O, moc to teda není.
moc toho není. Každopádně. Dobrá. První, co uděláme, je teda, že pošleme všechno na Korusant, což je naše sběrné místo. Z Korusantu to pošleme na Korulak. To bude naše vlastně další sběrné místo pro další výboje. Naším hlavním úkolem je teď se co nejrychleji dostat po Mon Calamari, protože tam je další velká loděnice a my potřebujeme získat co nejrychleji co nejvíce jejich velkých loděnic, protože bez velkých loděnic oni nebudou mít velké lodě a bez velkých lodí jsou víte kde. Přesně tak. Ale tady to bychom mohli v pohodě rozdělit na dvě skupiny. To by jako to se vůbec asi nemusím bát. Takhle 6 na 6. Dám si sem postavit ještě tohle, postavím pár bombardérů. Tohle jsem nechtěl. Chtěl jsem tady postavit ještě, ale kapitálky se můžu stavit na bisu. Super. Máme další tenhle ten na kapitálky. Což je výborný. Tak. Teď teda s touhletou armádou poletíme na Balmoru. Z Balmory si vezmeme ty věci a půjdeme na tady na to. Tady provedeme výsadek. Provedeme teda a hleme se Space Battle Imminent. Kde? Jaký? Niruan. Jo, jasně, oni to zase zblbli barvu. Oni zase zblbli barvu, tak jdeme bránit Niruan. Hádám, že to bude zase několika vlnový útok na můj svět, který budu muset bránit. Bohužel mám zase vyhozený všechny jednotky a máme vyhozený úplně blbě vpředu. Bohužel s tím teď nic neudělám. Ta armáda, která jde proti nám, vypadá jako celkem velká. Takže všechny tyhle ty šafy vyhodím dopředu. Tak už je to tady. Tak začali s Dreadnoughtem, zcela logicky. Dreadnought je taková loď, která vám snese strašně moc damage, ale ne to. A udělá strašně moc damage. Že to je taková velmi, velmi schopná loď. Takže co tady máme? Hele, jeden křižníček. Jako je toho tady dost. Jako myslím, že každý si tady přijde na svý. Pojďte tady si dát k obědu jeden destroyer. A jako není to tak hrozný, jako mají tady jako to... Jako je to velká flotila, ale není to zas tak, jako, že bych se z toho mohl podělat. Jako podívejte se, kolik toho tady mám v záloze. Jo? 6 dalších těchhle těch. Jako mohli přijít s něčím horším. No. Teď koukám, co to mělo kolem sebe, a oni to jsou ty hloupí TIE Fightery. Tak hledejte si své cíle a ty si taky hledej svý cíle. Pojď třeba tady zautočit na tyhle ty. Tak, už seš bez štítů? Ještě ne. Ještě jeden run a už jo. Tak bez štítů, teď se zaměřte na motory. Co ten Dreadnought? Jak jste si s ním poradili? Nějak. Útok, chlapci, na Dreadnought. Nepotřebujeme, aby se nám něco potloukalo tady po všech čertech. Tady potřebuji tyhle bombardé, tyhle stíhačky, aby si hledali cíle. Tak. Super. Další Dreadnought. Tak ho zničíme. Tady destruktor už je. Víte kde? Přesně tam. Tak, tady Dreadnought už je zničený. Jako dostat se takhle do křížové palby je pěkná blbost.
je fakt jako, že svojí, že tímhletím provádí celkem vtipnou akci, vzhledem k tomu, že se dostávají, jakoby prolítávají tou mojí obranou, takže některé ty lodě určitě projdou skrz, ale tady narazí na tyhle ty vizívy a ty masakry úplně nehorázným způsobem. Tak my jsme nepřišli ještě o nic. O nic důležitého jsme ještě nepřišli, což je hodně zajímavý. A chtěl bych za to všechny své jednotky velmi pochválit. Jen tak dám moje jednotky. Co vy tady? Tak na co pálíme? Na co pálíme? Tady na to pálíme. Tak myslím, že už Impériu dochází, že příliš dobrý nápad s tím na mě zautočit s tohle malou flotilkou neudělali. To nebylo zrovna chytrý. Zvláště jako teďkom se takhle zastavit a de facto to vzdát. Jako zastavit se uprostřed mý flotily a začít to otáčet, to rozhodně jako není chytrý. Tak, tyhle ty syndicate se držej. Tyhle syndic cruisery, kapitálky prostě. Co ta moje velká hrdinská? No, dobrý. Ten to měl skoro jako, ten to docela schytal. Oni šli totiž asi po ní. Chtěli mi sundat hrdinu. Naštěstí teda moje obrana byla lepší než jejich útok, takže super. Tak teď už jenom sundáváme jednotlivý lodě. Tak. Bez problémů. Tak za chvilku myslím, že nastane čas, kdy si začneme kupovat už i interdiktory. Takže budeme dělat studně gravitační, což znamená, že budeme mít výhodu v tom, že když jakože už nám neutečou do hyperprostoru žádný velký lodě. Prostě ji tam uzamkneme a konec. Že já myslím, že bychom si jeden interdiktor mohli postavit sem. Ale jak budu pokračovat rovnou z Borovsku, to víte, že jo. A já tam nechci ještě útočit na ten Borovsk, protože mě to nemá smysl jako bránit se tady ze třech stran. To no. Takže teďkom zautočí ještě s menšíma loděma, což je pro mě úplně o ničem. Dneska jsem live streamoval z původního Xboxu, kde padla zajímavá otázka, jestli budu natáčet ještě z nějakých dalších módů. Takže ano, mám to v plánu. Chtěl bych, až skončím s tímhle módem, co znamená, až dobijeme celou galaxii, tak bych chtěl pokračovat s Clone Wars a potom, až dokončím i Clone Wars, tak bych chtěl jet Stargate mod. To by vás mohlo celkem bavit a zajímat všechny fanoušky téhle série. Tak, čekáme, až se přiblíží další nepřátelé, takže už se přiblížili. Šup, najděte si svý cíle. Hop, hop a je tu Lidoop. Tak a tohle jsou fakticky ty největší lodě, které proti mě teď poslali. Jo. Bohužel se cítím dost trapně, že nemají nic silnějšího, co proti mě poslat. Vezmeme si tady jednoho fela, kterýho máme jenom jednou. Minule jsem si splet Jaga fela a Sontira fela a Jack fel je ten, co byl vychovávaný chysama. Já jsem si splet tatínka se synem, takže se omlouvám všem, kterých se to dotklo, ale hold, spletl jsem se, i to se stane. A svou chybu samozřejmě uznávám. Nebudu to zakecávat, takže se chyba žádná nestala. Tak palte všim, co máme. Opravdu nevím, k čemu je takhle dobrý ten frontální útok. Jako. No, nic moc, jako. To není dobrý. Tady torpédoborec. Takhle jako v letě doprostřed mých lodí, pak se tady zastavit a nic nedělat, to mi přijde jako fakt strašně zajímavá taktika. Jako. Vidíte?
Stojí a nic nedělají. A je. Tohle jsou šmejdi. Tohle jsou ty dlouhý šmejdi, který mi minule dali docela zabrat. Ty jedné bitvě, pokud si dobře pamatuju. Zbudilo se mi prasátko, což mám velkou radost. Bude to znít jako, že mám svého gamoreánského strážce. Stále za zády. Který bude vesele chrochtat na celý svět. Takhle je po bitvě, no. Ani to nebolelo. Mně teda, Imperium to bylo asi značně víc. No, ještě není po bitvě, ještě tady má jednu lodičku, tak už ani to nemají. We are victorious. Nice. A další vítězná bitva. Další dobře odvedená práce mojí flotily u Nuriwanu. A další den, další 3minutová bitva, no. Ano, tak pojďte ještě. A jen pojďte. Abych teď mohl se zmocnit i Toru, no. To by bylo docela zajímavý. Asi jo, asi to uděláme. Asi se zmocníme Intoru. Lítneme jim na Itor, to jim dá chvilku k přemýšlení. Potom půjdeme teda dobíjet zase tím směrem, co jsem dneska říkal. Půjdeme na tu, k tý Balmoře a tak dál. Tam nás čeká jedna pozemní bitva, že jo, kterou přeskakujeme, protože jsem říkal, že mě ty pozemní bitvy vůbec nebaví. Takže tady opět vysuneme dopředu šafy. Tak tyhle dva hezky. Tak šikovní šafové. To je skoro jak džafové. Tak. Už se opět blížejí TIE Fighter jako první a teď tyhle ty malé lodičky, které se rozhodly teda, že se zaměří na jeden z mých šafů. Celkem logicky, jako soustředit palbu na jeden cíl je mnohem chytřejší než rozptylovat ji po milionu jiných cílů, ale je to za chvilku zase přejde, protože se zase dostanou do prostřed mý flotily a řeknou si, vidíte, už zase už to rozptylujou, už pálí jeden sem, jeden tam. Hlouposti dělají, hlouposti. Tak, tady zničíme tyhle. Hele, TIE Fighter. A zkusím mu tyhle ty. Tam týre. Šups. Tak. Tak dochází k jednomu výbuchu za druhým. Zase, jak jinak. Admirál Rohlík opět. Vládcem situace. Tak tady převedeme veškerou energii do zbraní. Takže si prokousal díru štítem. A teď už jenom zbombardovat ty jednotlivý systémy. A je to. Mě to nebolelo. Tak poslední lodička a je po ní. Takže teď jim půjdeme pro výstrahu sebrat Itor. Což je planeta, kde žijí Itoriané. Nebo ještě něco zbývá? Jo, tady TIE Fightery, ale už máme VR Victorious. Všimněte si jako jejich ztrát, jo. To jsou fakticky docela velký prachy. A já nechápu, proč to teda furt dělají. Takže, začneme tím, že zautočíme teda... Neutočí, že ne? No jasně, to jsou idioti. Co tam mají asi tak zajímavého, že se rozhodli, že s tím zautočej? Aha! To je velká loď, to je velká loď. No normálně, já půjdu asi teď teda na ten Niruan a na Itor a Borosk, jako normálně vezmu to a otočím teda svoje pořadí, který jsem měl původně v plánu, sebrat tu část toho vesmíru až jako poslední a vezmu ji jako první, protože fakticky mě to už prudí tyhle ty útoky na Niruan. Jako tu flotilu tam mám dost silnou, že na to, že i kdybych ji rozdělil, tak bude dost v pohodě s tím, abych se ubránil téměř čemukoliv. Tak, hned se začíná s útokem, protože mají celkem velkou flotilu, tentokrát vyslali. Takže bych si vzal stíhačky a zautočil, nebo ne stíhačky, víte, co myslím. O bombardéry a zautočím tady na křižníky. Au, ty dostávají teda. Tyhle stíhačky.
Tak. Tady si vem... Tyjo, těch křídníků poslali celkem dost. Už chybí jenom ten s tím velkoadmirálem, jako upřímně řečeno. Tak, utečte taky na tohle, vyšafové. Tak, tohle jako není to žádná velkolepá bitva, která by změnila průběh války, ale rozhodně je to zajímavější, protože už máme nějaký ztráty na naší straně. Pravděpodobně nějaký letky stíhaček, takže stíhači vy si hledejte cíle a nezlobte. Tak. Jo, to je celkem pěkná bitva, jako na pohled. Na pohled jedna z nejhezčích bitev. Jak seš na to se štítama? Půjde celkem dobře. Co můžu vytáhnout? Můžu vytáhnout stíhačky? No, to se mi zrovna nechce. A oni zase inteligentně jdou doprostřed mý formace, aby dostali na pozadí. Tak, tady ten přišel už o štíty, tak se zaměříme na motor. Tady toho chlapce pošleme radši dozadu, nechci přijít o hrdiny úplně zbytečně. Takže by tenhle hrdina měl zrovna něco jako extra, ale... Chci si držet čistě štít, no. Řeknu to zcela tak, jak to je. Tak šups, útoč na tohle. Útočte na tohle. Tak. Jak se vedou naše expediční oddíly? Tady je to zničený, tohle už je úplně na to. Tohle už je úplně na odpis, bez motoru, bez všeho, takže tady zaměříme na shield generator. Zaměříme se na shield generator s touhle velkou lodí a s tímhle. Tak. Pošleme bombardéry na shield generator téhle velké lodě. Ty se zatím zaměř na motory. Ty se zaměř na motory. Dobře, už se nemusí zaměřovat na motory. Jak to, že to má ještě shield? Zničte štíty, zničte štíty. Tak tady mi schodili štít. Schodila mi tahle velká loď. Je, to je inteligent. On mě zahákoval tím tažným paprskem tuhle tu loď, která po něm pálí. Jako to není zrovna chytrý. Abych neřekl, že je chytrý ani kousek teda. Ale tady ještě jeden jejich úplně funkční ten. Takže vás to chutí vzít bombardéry, co zbyly. Zautočit teda na tady ten. A tady ten malý křižníček. Tak, křižníček, velký křižník právě bouchnul, což znamená, že velká ztráta pro Imperium. To je jako kdybych já přišel o tenhle ten, o tuhle, tenhle ten syndik, což není rozhodně vůbec nikdy v žádném případě příjemná věc o takovéhle věci přijít. A měl tyhle velké lodě. Tyhle malý jakž takž, jako na ty bílej tesák, jo, ale ty velký, ty, to je velká škoda, no. Tak pojď, zautoč tady na to. Tady soustředěná palba na tuhle malou lodičku, chudinčku. Chudinku. Tak. A bum, velká rána. Takže já tuhle tu flotilu rozdělím. Část nechám na Niruanu. A část pošlu na výboj do teritoria Impéria, imperiálního pozůstatku. Protože tyhle ty jejich sranda mače mě fakt už nebaví. Tak, o co jsme schválně přišli? Já typuju, že jsme přišli o ty, že jo? O Sika bombardéry určitě a o Clovecrafty dvě. Dvě letky Clovecraftů, jasně. Jako výměna dvě letky Clovecraftů versus tohleto, to mi přijde naprosto jako směšný. Protože Clovecrafty si udělám akorát tohle, že jo, a hotovo, mám to zase vyřešený. Takže já jdu tady na Itor. Řeknu se teda ještě na dost to, no jasně, že to mám takhle, takže tak. Zase útočej, to jsou úplně dementní už.
Tak, zautočíme teda na Itor. Potom teda nás čeká znova obrana Nidovanu. To Imperium útočí jak zběsilí. Úplně nechápu proč, ale útočí. Takže uvidíme, no, co s tím chtějí získat. Tady nás nečeká nic jiného než stíhačky, takže bude celkem jako vtipný, možná nějaký ten Golan, no. Uvidíme. Uvidíme, co nás čeká a nemine. Bude z toho každopádně celkem asi zajímavý střet, který bezesporu vyhraje Imperium ruky. A to nemůže být pochyb. Tak, co to mají? Dva Golany jedničky a furu stíhaček, takže nebudu muset vytahovat ani všechno. Vytáhnu zase jednu tuhle, pár těhle, tak a vytáhnu třeba ještě tohle. Tak, nemusím vytahovat ani hrdinu, protože to by bylo pod jeho úroveň, hodně pod jeho úroveň. Tak. Stíhačky si najdou svoje cíle, jak už to tak bývá, tak bombardéry zautočí na tohle, tohle zautočí na tohle, na stíhačky. Tady si TIE Fightery úplně jako fakt idiotsky pustili do stíhaček, který je předčí snad ve všem, protože tohle je mnohem manevrovatelnější než TIE Fighter. Takže vidíte, že prostě jsme ten TIE Fighter, tu letku TIE Fighteru úplně rozstřelili na cucky a nic se nám nestalo. Tak. Takhle, kdyby se na mě jako slítly tyhle všechny letky TIE Fighterů, tak končím. Ale takhle, když je rozstřílim já po jednom, tak jako nemám problém, že jo. Když jsou blbí. To mě zajímalo, čím chtějí skákat do hyperprostoru. Když fakticky TIE Fightery opravdu hyperpohon nemají. A můžu odpřísáhnout. Upravený TIE Fightery ano, ale ne tyhle klasický. Každopádně pro mě to je akorát jednodušší v tom, že nemusím tady se kakat s těma, že? Ten Itor je tady docela na ráně. A je velký admirál Tron se rozhodl vložit své ruce do Niruanu. Což znamená, jo, musíme porazit. Tak, jdeme teda si pro velkého admirála Tróna. Už bude velmi zajímavý zápas. Můžeme ho asi nechat prchnout, což by bylo možná úplně nejlepší, protože by se nezrodil klon císaře, který má další superhvězdný destruktor, který sundat je prostě jenom mega pruda. Tak šup, z velkého děku předu. Chraňte ty menší. Takže jsou tady dva křižníky. Jeden je jako velký křižník. Jeden je jako admirála Tróna a druhý je zcela logicky toho, že jo. Druhý je zcela logicky nějaký úplně random křižník. Tak, kde je ten velkoadmirálský? Tady je. Tak jdeme sestřelit mého největšího hrdinu z Hvězdných válek. Tak. Nemá nic většího než tenhle ten malý křižníček. Což jako je pravda, že on nic jiného neměl. Ten křižník by měl mít tu super vlastnost, že by se měl umět schovat do, jako uměl by mít cloak device. Což ta chiméra měla, pokud se nepletu opět. A já, jelikož mi tady stínějí ty TIE Fightery, blbý. Dobrý, už nestínějí, ale furt stínějí, nebo já nevím, proč nemůžu zaměřit tohleto. Proč tě nemůžu zaměřit, ty? Tak jo. Tak zautočíme teda nejdřív na tenhle ten. Tak, tady asi nějaký ztráty budou, protože velký admirál Tron je fakticky jako dobrý. Tak. Šafy útok.
Stíhačky hledejte si své cíle. Já to za vás dělat nebudu. Co vy? Taky se tu flákáš. Tak pojď zautoč třeba na tohle. Zautoč tady na velkoadmirálovu loď. Tak. Velkoadmirál přichází pomalu, ale jistě o štíty. Protože provádí úplně tu stejnou blbost, jako ji předváděli všichni předtím. Prostě jump do prostřed mý flotily a ono to nějak dopadne. Přičemž ono to nějak dobře extra nedopadne. Tady zase frajer si zachytil moji loď do toho potažního paprsku, protože blbej. Přičemž jako já ho bombarduju a on je ten, kdo prohrává. Pro všechny budoucí velkoadmirály, nikdy nechytejte loď do tažního paprsku, pokud vám dává pořádnou čočku. Nebuďte blbí. Tak, velkoadmirál to má za sebou pomalu. Tak dlouho se k Niruanu do bitvy chodí, až velkoadmirála zabijete. Když se zabijeme velkoadmirála, se nám odemkne nová stíhačka, tuším. A nový typy lodí. Protože zničíme vlastně dalšího hrdinu, toho vůdce toho impéria pozůstatků. Což nás vlastně dostane do další éry. A to znamená nový technologický pokrok, nový tyhle ty věci. Takže takový byl život velkoadmirála Tróna. Padl ve slavné bitvě. Jo, druhý křižník padne za chvilku. Tak, moje ztráty budou ku podivu asi nula. Protože byl fakt blbej. Zautočil fakticky úplně tím nejhorším možným způsobem, který mohl. Ale tak, kdo chce kam, pomozme mu tam, že? Nesuďme cizí blbost, když sami nejsme dokonalí. Tak, teď už jde opravdu jenom o to pozbírat ty zbytky a on do hyperprostoru nemůže, on nemá motor. Takže ten už mi nezdrhne. Tamhle ty lodičky ty si dostali k mojí palbě a rozhodli se tam z nějakého důvodu počkat. Ještě se střelím, asi jsou šokováni pádem velkoadmirála Tróna. Takovej to je vynikající stratég a takovou blbost udělá úplně stejnou, jako dělá Imperium celou dobu. Fakt, tipálek. Tak. We are victorious. Super. Tak, teď budeme mít další řeč od našeho velitele. Nebo ne velitele, to je nějaký, já nevím, co to je. Takže my jsme přišli o jednu letku Clawcraftu opět a nepřátelé, sami to vidíte. Tak a další, no ty brně, fakt super. Tohle je výsměch. Jako tahle bitva je opravdový výsměch. A proč se nespustila? Konečně. Tahle bitva je opravdu jedině výsměchem. Jako teď jsem jim porazil velkoadmirála, tak proti mě pošlo ještě tady tu malou náhodou, jestli tuhle malou flotilku, jestli náhodou nejsem tak nahludaný, že by mě dorazil úplně. Fakt vtipné. Opravdu velmi vtipné. A já bych chtěl zase mít chvilku čas na nějaký to roztahovační tažení. Ne furt ten bránit. Když je to samozřejmě velká sranda bránit, ale... Útočit je podle mě trošičku zajímavější. To tady jsem dokonce překročil populační limit. Na 41 ze 40. Tak to je vždycky ten problém. Oni se sem dopředu úplně nahrnou ty dvě malý klokraftí jako letky a pak jako se diví, že dostanu na zadek. No. Taky. Taky to chudáci nemají lehký. Tak, jako podívejte se, tohle je celá flotila, kterou proti mě poslali. Nejdřív velkoadmirála, se vším, co má, a teďkon tohle. Cítím se opravdu uražen. A smutný. Tak, štíty v čudu, motory v čudu, vlastně tahle loď je úplně v čudu. S
zkrátím to. Ale vidíte to? To je ten nový druh stíhačky pro Imperium. A to je druhý stíhačka TIE. To má Imperium. Imperium ruky má nový druh stíhačky, tuším. Nebo ještě nemá, že to bude mít až pod císař. Ne, tady je. Tenhle ten. A tohle to je vybavený, tahle ta stíhačka je vybavená, ona je pomalá, ona není tak manevrovatelná, nemá takovou manevrovatelnost, ale je vybavená raketama. Nebo spíš protonovými a torpédama. A to je tak strašně drsný proti X-Wingům. To je jeden nálet jako X-Wingu a je po nich. Ale tady máme nějakýho hrdinu dalšího na Khomu. Tady je další hrdina na Talfágu. Fajn, takže teďkon, co jsme to chtěli. Dobrá. Máme chvilku volno, takže tady uděláme teda ten výboj na Komenor. Autoresolve. Tak, jako nějaký ztráty tam byly, nebylo to ani tak hrozný, jak jsem čekal. Tak, moje otázka zní, zautočit na Duro nebo na to druhý? Vidíte tady, ty stíhačky jsou tady nově. Tak, na Korulak. Tady na Komenoru začneme stavit opět naše klasické opevnění. Itor bych měl dobít na zemi. Ze Siky pošleme Aniruan a já seberu asi tady ty vojáky všechny a pošlu je na Itor. Zatím si tady postavím totiž novou nějakou armádku. Tak. Tak chce to i tyhle nějaký, potom pěchotu, ale hlavně tanky. Protože na pěchotu mám tady, že jo, ten Borleas. No, tady nic jiného není. Tak. Na Bisu se vytváří co? Mám ve vesmíru obranu? Mám, to je dobrý. Důležitý, postavím si tady tohle. A vezmu teda tu armádu na Itor, no. I když řekl bych, že ta je ještě malá na to, aby dobila Itor, no, i když zase tak malá není. Tak, děláme zase další schromažiště na Krusantu. A asi je pošleme ještě na pomoc na Itor, protože proč ne, že jo, pro jistotu. Sem pošleme tohle. Tak, šups. Šup na Nokvizor. Šups. Na Nokvizor. Tak a šup na Itor. To je malá armádko. Zatracených. Tak, tyhle ty se z nějakého důvodu všichni přesunuli do těch vesmírných armád. Ale dokonce tady mám Stormtrooper Classic. Což je dobrý. Tak a Nokvizor semhle. Šups. Tak nějaký tank tady mám. Jeden, dva. A tak tady mám spíš pěchotu, což je blbý. Takže tady postavíme vizivě dvě. Tady stavíme další šafy, tak si postavíme další. Půjdeme tady na toho frajera. Tak. Jdeme na Itor. Schválně, jak ta bitva dopadne. Autoresolve. Vyhráli jsme zcela překvapivě, takže zpátky na Krusant celou armádu. Tady si postavíme naši klasickou obranou, náš klasický obranný val. Tak. A půjdeme teda si pohrát tady s tímhle chlapem. A jen doufám, že nemá superhvězdný destruktor, protože to by bylo potom blbý. Tak tady to postavíme ještě tohle. Tak, další věc, co jsem chtěl na Niruanu začít stavit pozemní armádu. Respektive na Niruanu. Všude tady v tom okolí stavit pozemní. Hele, já tady nemám zestavený úplně všecko, takže
zastavěný úplně celý prostor, což je výborný, protože můžu teda z toho vyplátit ještě nějaký další prachy. Prachy, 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 prachy. Takže na sice si hodíme tyhle, ale tady z toho budou další prachy, jak to mi tady bohatě stačí, že jo, tady si můžu stavět jenom tyhle blbinky. Tak a já z toho budu mít teda velký penízky. Z těch planet, ale tady já mám dokonce ani vesmírnou obranu, nepotřebuju, jo, on je to ten, že úplný obr, takže na co bych tam měl nějaký povrchový něco. Tak a teďko otázka zní, na co zautočit? Na co zautočit? Na Kuatu teda pošleme sem. Hele, vylepšený tyhle ty. Haha, super, falangy. Falangy, pojďte stavit falangy, chlapci. Jdeme stavit falangy, jdeme stavit velký lodě. Falangy jsou vylepšený ty syndik. A jsou boží. Tak. A tady teda máme co? Tady toho moc nemáme, což nevadí. A. Děláme teda zase nějakou velkou armádu. Velkou armádu Imperia ruky. A zase začneme tady stavět. Čím víc toho budu mít, tím líp. Tak. Tak. A tady ještě na metylosu, postavím si tady jenom tyhle a jdeme. Jdeme na další dobývačný tažení, takže co vezmeme, jakou část vezmeme proti těm velkým? Jakou část vezmeme tady proti chlapci a jakou část vezmeme proti duru? Teď otázka. Pak otázka, no to uděláme asi v příštím díle, uděláme teda útok na tuhle část. Tak no, potom dostat se na mon kalamáry co nejrychlejc, no. Aby ten, kdo ho má v rukách, aby dlouho neprudil. S těma svýma loděma. Tak s jednou falangou můžu zautočit v podstatě na co chci. Tak, vezmu teda jednu falangu a zautočím s tím proti tomu cíli. A vezmu si teda ještě tyhle ty si postavím. Když si dostaví ta jedna falanga, na bisu si postavíme další falangu. Každý týden mi dělám 16 000, to je v podstatě na jednu a kousek falangy. Tak, falanga, pošlu ji sem. Corellia má obranu z těch vizíví, má, že jo? Jasně, že má. Takže falangu pošleme teda sem, ať je tady ten borec, co chce, prostě s falangou ho rozstřílim. Tak. A rozšíříme zase své území. Oh, pěkný kousíček. Sakra, zase jsem vyskočil se všema loděma na vráz. Všimněte si, jak je ta falanga veliká. Velmi zajímavá loď. Tak, nevypadá to na superhvězdný destruktor. Jenom na hvězdný destruktor, což je v pohodě. A podívejte se na ty hrdiny. Je Gilad Paleon, ten je můj oblíbený. Je můj kámoš oblíbený. Tak, bombardéry. Kupředu chlapci. O, růžovej ten, jo. Ty brďo, to je ošklivá loď. To je ošklivá loď. A blbý je, že oni tady mají ty golany. Ty mi můžou udělat docela problém, ale... Zmáknem. Zmákli jsme jeho už horší bitvy. Blbý je, že mě dochází pomalu, ale jistě čas na nahrávání. Jde to zrychlit, tak to trošku zrychlíme tady. Tak. Tak. Pojďte sem. Tady zautočte spíš na tohle chlapci, než na to předtím. Ne už na to, na co útočíte, jako s těma
S nýma destruktorama si poradím moje destruktory, ale s tímhletím... Tohle by mohlo být trošku zajímavější. Podívejte se, kolik to má motorů, až troje. Co vtipný. Tak štěkáme tu hafík. Což potěší. Tak, bombardéry jdu do akce. Zničte tady ty bombardéry, vy chlapci, ať nás nepruděj. Doufám, že utočí na štíty. A ne na motory. Tak štíty, tak to už by mělo být jasný. Tak. Tady se schovávají za golany, což je docela logická strategie. Tak, jak seš na tom? Pomalu, ale jistě s tebou kravujeme. Tak, jo. Tak, jo. Tak, vteřinku vydržte. Tak, jsem zpátky. Bohužel jsem při té pauze v nahrávání zjistil, že jsem jej v minulý... části nenahrál zvuk, takže jsem ho teďkon zapnul. Že se opravdu velmi omlouvám. Nevím, proč Camtasia má občas chuť ho z ničeho nic vypnout. Nevím, co jí k tomu vede, ale asi nějaké sportovní vyžití, řekl bych. Co takhle, kdybyste vy se všichni spojili a šli dělat to samý? Když se chcete spojit proti tomuhle velkýmu, tak budíš, nechám vás, nebudu se s váma hádat. Ale vy byste mohli jít teda pomoct sem, vy dva. Vy jste si mohli taky něco najít, chlapci, co? Než se tady flákat. Asika bombardér, nádhera. Ještě jeden. Tak, útok. To ta falanga dostává. Došli se tam na nějaký frontální útok, nebo na co tam útočíš, nechápu. Na, jo, na Golany a další věci, což je dost blbý teda. Útočte teda aspoň na ten Golan, když už nic jiného. Když otočte se... Kolikrát vám to mám do prčice rozkázat, že se máte otočit, vy tupci. Mám jednu falangu a hned o ní přijdu, protože její velitel je idiot. Tak. To má fakticky jako masivní držák štítu. Superior General. Super, tahle ten už přišel o štít. Tahle Golan. A ty děláš jakože cože? Děláš úplně to samé, co dělali před chvílí imperiální lodě. Tak. Tak. Toky bombardérů jsou zničující. A účinné. Tak. O tu falangu asi přijdem. Nebudu vám lhát. Příliš se jí žít nechce. Byla sebevražedná falanga. Zaměřte se na motory, vy útoční útočníci. Tak, Fighter Bay. Takže tohle už je bez motorů, takže teď už to jenom doklepat s těma ostatníma.
těma ostatníma věcma, ty ostatní kanony a podobně. Tak přišli jsme o jednu z těchhletěch, o jednu z těch velkých lodí, protože velitel její byl idiot. Pojď sem, pojď za tu loď hezky. Když se schováš za ní, ona nebude po tobě pálit, protože tam má slepý místo. Ty se budeš moct aspoň dobít štíty, když už nic jiného. Tak tady jsme přišli o další velkou loď. No, my možná tuhle bitvu i prohledem. Ale nebudeme předbíhat. Nebudeme předbíhat. Ty brďo. To je firepower. Musím říct, jako, že je hodně drsný. Když ta loď zaměří svoje lasery. Naštěstí je už odměřila. A rozhodla se zaměřit teda na tyhle dvě moje velké lodě. Což mi nedělá absolutně velkou radost, protože o tu falangu pak nechci přijít. Hned v první bitvě. Tak. To, tuhle loď jsme docela nahledali, ona nemá štíty. Když jsme dáme ještě teda tohleto v takovém posledním záchvěvu života. Dobrý, přišla o zbraně na jedné straně už. Tak já to tady s těma bombardérama doklepu, jako já potřebuji jenom, aby si aspoň ta falanga dobila trošku štíty. Co ty na to, falango? Trošku se nabít. Tak. Staráty jsou, nejsou úplně malinký, ale nejsou ani úplně katastrofický. Mohlo být mnohem hůř. Tak její hlavní hrdina už padl. Takže pojďme pomalu a jistě naporcovat ten zbytek. Jo, a ono tohle možná přišlo o generátor štítu. To je moc dobrý. Tak. Mám jenom 3 bombardéry, už 4. No dobrý, mám jich dost. Už jsem se flekl. Tak tohle má ještě štíty, takže to můžeme poslat hurá do bitvy. Tak pojďte. Pojďte po mně. Tak, taková bitva kvůli tak bezvýznamné planetě. Ale co, aspoň je to zajímavý. Tak, tady pomalu ukrajeme ze štítů. Tady si najdete teda svoje cíle, vy 4. Ty bombardérku, zautoč tady na to frajera, který je už nahlodaný, tak ať ho dohlodáme. Tady zautočíme na shield generator s tímhle. Tak, tuhle loď necháme teda zautočit na tamhle tu loď. Co ta falanga? Ta je na odpis, no. Už má jenom tady fighter bay, takže sem tam mi může poslat nějaký stíhačky na pomoc a má... Tak to zničte a dreadnought. Dostal se nějak do blbý křížový palby nebo něco takového. Tak. To ten dreadnought dostává teda pořádně zabrat. Tak bombardér proti bombardéru je velmi zajímavá bitva, to je pravda. Ale jako není to zrovna chytrá bitva. Zničili jsme jim další tohleto, tak jim zničíme a jdeme po lodích velkých.
Dobrý. Běžím tady po tý, běžím pomoct. Půlka štítů. No. Ty jsi chudák, viď. Už to máme za sebou. Ty už si doboleval v téhle bitvě. Tahle ten to bude mít za chvilku taky za sebou. Tak co ty stíhačky. Zaměřte se na ten štít. Shield generator. Ve štítu pomalu ukrajujeme, to je dobře. Kdybyste se mohli taky zajímat spíš o stíhačky než o velký lodě. To by asi taky nebylo úplně od věci, třeba tady u bombardéry jejich. Tak uděláme tu věc, že stáhneme loď, tuhletu. Trošku z boje. Protože ji budeme ještě potřebovat. Tak, jak seš na tom, Gila de Paleone? Stáhli svou obranu úplně co nejblíž to jde. Vtipné. Fighter Bay, zaútočit. Tak. Tak, falanga, teda tohle se schovává sem. Tohle to pronásleduje, což není zrovna chytrá věc, protože když to pronásleduje, tak to znamená, že na to chlapec brzo přijde. Tak tady přijde mu za chvilku o Paleona, respektive alespoň Paleon přijde o štíty. Tak, ty můžeš tady si vydržet. Oh, dobře. My se rozhodli bojovat, tak fajn, budeme bojovat. Rozhodli se, že chtějí boj, tak budou mít boj. Takhle si blbě tříští cíly. Tak. Palanovi jsme teda zničili štít a zničili jsme mu motory. Já vezmu půlku těchhle těch a zautočím na tuhle a zbytek můžu utočit na tamtu. Zrychlíme. Že už se to docela táhne. Od tenhle let's play už má skoro hodinu. Ten Paleon, utočíte na něj nebo jako co? Dobrý, na něj utočíte. Co tohle? Taky utočíte. Fajn. Falango, musíš jít na pomoc. Je tě tady zoufale potřeba. Jak jsou na to moje bombardéry. Ještě jich pár zbývá, naštěstí teda. Tak ty, já nakonec tuhle bitvu ještě prohraju. Tak, co ty? Ty už umři. Má výdrž jak blázen, teda ta loď. Jeho. To ještě zrychlíme. Tak co to? Jak to dopadne schválně? Falanga jde do útoku. Se na chvilku stáhni. Uděláme diverzi tou falangou. Se postará o to, aby nikdo neotravoval. No a já tohle projedu, protože jsem přišel bombardéry. Mám všeho všude jedny. Jednu letku bombardéru.
Takže to jsme teda naše první prohraná bitva. Přišli jsme o velkou falangu a s tímhle se pokusím teda zdrhnout. Retreat. Tak jo, takže touhle prohranou bitvou končí náš dnešní let's play. Doufám, že se vám líbil, i když jsme teda jednu bitvu prohráli, ale vzali jsme toho trochu sebou. Jo, fakt jsem zvyklý na opačný výsledky, no, ale nevadí. Takže se mějte krásně, skládejte básně a u dalšího dílu našeho let's play ze hry Star Wars Empire at War se uvidíme zase příští týden.